Ahoj, ahoj, jmenuji se Amy, je mi 12 let. Ahoj, já jsem Miky, jsem 15 let. Nazdar, já jsem Lem, je mi 11 let a jsem dítě. Nazdar, je mi 11 let, jsem dítě a běžte do prdele. A tohle je naše rodina Ouškových. Rodina Ouškových si vede velice dobře. Ahoj, já jsem Katie, je mi 19 let a jsem maminka. Čau, já jsem Bo, je mi 20 let a jsem táta. Nazdar, já jsem Lukas, je mi 19 let a vyprdl jsem se na střední školu, na vysokou školu, protože mě to tam prostě nebylo. Nazdar, já jsem Maxík, je mi 15 let a jsem dítě. A tohle je naše rodina Ocáskových. Rodina Ocáskových si taky vede velice dobře. Tak já už mám zbaleno a jdu se rozloučit se zbytkem rodiny. Tak jdeme na to. No tak já se jdu teda rozloučit se zbytkem rodiny, no. Tak ahoj, miláčku. Dobré. Ahoj, synku. No matko. Doufám, že nebudeš furt na tom počítači. Už mi z něj bude mozek. Tak to je super. Ahoj, zlato. No, co? Ahoj, zlato, už odjíždím. Jo, čau, mami. No tady. Tak já jedu teda. Uj. Tak rodinka, já už jsem taky zbalená a jdu se rozloučit se zbytkem mojí rodiny. Prostě se jdu rozloučit. Tak ahoj, miláčku. Kde to? Už mi říkáš miláčku. Když jsi má celá. No tak vypla, matko. Hej, proč mi dáváš hubu? Hej, tak jako co? Já jsem se rozloučit. No a mě to jedno. Jau, ty vole, co děláš? Ty vole, co děláš, matko? Nazdar, Lili. Ahoj, Lili. Běž pryč. Matkou, která mě doslova kazí život. Cože? Chceš dostat flasáka? Moje záda. Patří ti to, Lili, no. Co ještě dovoluje lidi? No, ahoj, Miky. Co je? Jsou to rodiče. Tak, dobře. No, tak jsme vypoleno, takže si můžeme teda vydat na to. Tak, už jsme v autě, můžeme jet. Je to zase, no. Je to zase malý. Brno, ty vole. Tak Brno nenávidím, no tak. Ty mají docela dobrý, no. No tak jako. Mají docela zajímavý dům. Lidi, já tady ještě vyrobím dům. No tak jako, tak Brno jsem si třeba jako nepředstavovala, no tak uvidíme, no. Tak jdeme si teda přečíst manuál. Takže manuál. Ahoj, jmenuji se Amy. Jo, takhle je to napsané, aha. Ahoj, jmenuji se Amy, je mi 12 let. Ty dítě, ne? Dobře. Mám manžela Mikyho, který má 15. Mám 2 dcery, ale pozor, Lily, ta menší, je trošku sprostější. Nevychované děcko, no. Tak uvidíme. Ty druhý je taky 11, ale je trošku starší. Umí si udělat jídlo a umí se o sebe postarat sama. Je každý den na počítači, takže doufám, že to tady nějak přežiješ a že se ti tady těch 10 dní bude líbit. Amy. Tak jako, tak dobré, no tak uvidíme zbytek rodiny, no.
přichází. Ahoj, ty musíš být ten Mickey. Jo, já jsem Mickey. Jo, pardon. Proč to vždycky tak poseru? To nevadí, taky mě těší. Jo, a slyšela jsem v manuálu, že máš děti. Jo, mám. A zvoláš je? Jo, zvoláš je? Z práce, pojďte sem! Co je, dětku, nemusíš na mě taky řvát. Maja, kde to je? Ty máš říkačku? No, aspoň mi nesmrdí z huby jako tobě, na rozdíl od tebe. Cože? Ale manuál říkal, že nebyl sprostý. Hej, vypal zmrde. Neslyšíš? Vypal zmrde. Vypal! OK. Jdeme k té druhé rodince. Tady to je, to je to pěkné.